Zdravíčko, tady Peklim. A to je do. A vítáme vás u dalšího dílu série Playdo a Peklim hrají Playdocraft. Dneska začneme jednoduchou záležitostí, uděláme si brewing stand. Tady a potom nás čaká překvapení. Staný a pak má Playdo ještě něco dalšího. Takže brewing stand vyrobený, uděláme si nějakých 12 skleniček, tady taky Playdo nachystal. A pak Prey, to ještě neznám, tam dám jednu skleničku doprostřed, fakt. Oak Potion Shelf z Bibliocraftu, takže polička na poušny. Tak a teď to jdu dát nahoru, že prý úplně, výtahem, který je celý nový, od minula. No, on se pokazil, takže jsem musel ho... Počkej, já jsem to jistý. Tak sorry. Už jsem nestihl. Tlačítko stop tu není. On se k tebe teleportoval teraz, takže... Takže jakou máš představu, kam to dám? Doprostřed nebo na kraj? Ten, no, ten potion věc. Na ľavo a dostal jsem celá čest. Takže tak, tam bude česta a poličku. Úplně hore do středu, tam mezi ty točky. Hej, to je jedno místné, jo, aha. Tak když taky chvíle si. Jo, tak tam je 12 pozic. A prázdné skleničky se tam dají dát taky do toho? Nevím. Dají. Hej, jo. Naraz, všech 12. To vyzerá efektivnější. Aha, jak jsi to udělal? Po jednej jsem to tam rozměstnil. Tak rychle. No veď jsem klikol správím jako v craftingu a... Prostě len ťahal myšku. Jo, takhle, jasně, ano. Jo, jo. To vyzerá zajímavo dost. OK. Tak, tím máme crafting, tady máme i nedrvarty vlastně hned po ruce. Takže takto. Zjistil jsem, že většinou nedrvartů fakt stačí malé políčko, že jsem si udělal v svém let's play obrovské pole a stejně nikdy tolik let farm nevykratím. A to tak na jsem se vyplnit to nějak. Já mám ještě větší, jako šílené. A ono bylo původně větší, bylo. Bo si natěžil tak aj 40 soul sandov. No, já jsem tam. Bylo ještě větší, ale jsem musel zmenšovat obvod na celou střechu, víš. Jo, jo. Takže tu jsem to okresal kvůli výťahu, potom tu jsem urobil ještě další bloky, tak a prostě celkovo. No. Další zmena potom jsou ovce. Černé ovce. No, kvůli překvapení. Vidíte, mám tu 6 stakov pri sebe teraz volný černej. Som asi 2 dní v kuse strihal. Ovečky a kravičky se rozdělili o svou pastvinu. OK. Takže veď nás. Dobré. Já jsem kameraman. A budu hledat zajímavé uhly akorát. Dobré, pojď dolů. Idem. Dolů to jde samo. Sem. Takže ja som si vycraftil jednu vecičku, čo sa robí z 6 ironov. Takto, raz, 2, 3 a tu má 6. Počkaj, keď to neukážem, tak ona bude iron a koberec je miska. A nebo se podívám do toho, do receptu, když mi řekneš, co najdu. Ale dobré, jestli, to, že to jsou irony, dobré, irony uprostřed 3 misky a z obou stran irony, jo. Miska? Miska je co? Počkej. Pavel. 3 dřeva. Jo, dřevěná, jo, tam, ano, jo, je tam. Já ji málo používám, úplně jsem na ní zapomněl. No. 3 misky a 6 ironů kolem. A dostaneme vesičku, pojď dolů. Nějaká pancéřovaná dřevěná miska by měla vzniknout. Počkej, ještě vezmem něco. Něco. Nebo satelitní parabola. Toto můžeme potřebovat. Toto a potom ještě bych mohl vzít toto a toto. Dobré. Mám plný inventár surovin. Ještě jsi takový volný, potom tu mám ještě nějaké semiačka, co jsem dostal od Šimona. Našel jsem pumpkin, takže si můžeme urobiť pumpkin farmu. Mám při sebe nějaké pumpkin seedy. Tak jeden ship do úku, mám na něm infinity a power 4. Ne 5, jsem povedal, mám 5, ale to 4. Jedno vajíčko, co jsem našel cestou, potom nějaký sand 48 a tak dále. A ještě hivida typy keks.
Jinak tady Směr. je vlastně Advanced, jmenuje se to Advanced Enchantment Table z modu Mně se dají Enchanting vyberat enchanty. Plus a prý to ukazuje ty enchanty, jakože je vidíte předtím, než je použijete. Můžeš si nastavit, když tam dáš enchant, tak si nastavíš, jak chceš. Tak to už je cheating ultra, to jsem zvědav. To si musím něco enchantovat. Dobre, a tu nás jsem urobil tuto vecičku, volá se to Unnamed a lebo Vajla to nepozná, bohužel. Unnamed, aha. A teraz ti z hodím flanc něco. Modu. No, gold ingot a drevka, volá aké. Teraz sekundu počkaj. Ještě nič nerob. Já teraz jedno hledám. Dobre. Tak, otvor tu krabicu. Tu zelenou věc. A klikaj na šípku doprava, až kým nenájdeš Golden Desert Eagle. To je v podstatě taká krajšia verzia Modern jednej takej zbraně známejšej. 21, Dragunov, 16, BFK, AKčko, Škorpík, Uzina, Desert Eagle Obvič, Desert Eagle toto je Gold, len... no. Toto je moc v podstatě, toto je len jeden box, vidíš, ne? Taký ten. Existuje asi 5 alebo 6 takých boxov s zbraňami, takže... Jo, v každém je jako jiné, jsou jiné zbraně. No, v každém jiné, ano. Hej. Toto jsou jakože celkovo modern weapon box, sa to volá. Aha. Potom tam je Russian weapon box, World War 2 box, jakože z druhé světové a tak ďalej. Aha. Prostě všetko možné. Hej, no a jsem na Desert Eagle a co z toho? Tak, teraz ťukni na to Desert Eagle, jako na jednu zbraň. Ano. Aha, mám ji. A teraz ťukni dolů na ten iron. Počkej, já jsem ti měl gunpowder. Na ten zásobník asi. Mhm. A to musím mít u sebe, stačí aha. To, co? Tím, že mám zlato u sebe, ano. Tak to ti no, na ten zásobník ťukni a tam bys ti mohl dát potom zásobníky. No vlastně. A nedalo, protože nemám železo asi. Tam je jsem železo ti hodil železo. Aha, vlastně je hodil. Počkám, tak to je. Vezme. To mi ubíde? Aha, to ubírá z toho mého toho. Jo, tam je cena, jakoby, jo, zobrazená. No. A to mi ubere přímo z inventáře, když to mám. Aha. To je jako s Villagerom obchodování, nebo tak. Tak to funguje nějako. S čím? Jako s Villagerom, keby jsem obchodoval, onže trošku jiné, že? Dobré, no, takže mám Desert Eagle, no, dík. S zásobníkem. Když máš ještě na jeden zásobník, tak by si mohl si vycraftit. Že keď co? Na jeden zásobník ještě. Či by si mě vykraftil. Aha, tak počkej. Takže ještě jeden zásobník, jo? Mhm, aby som mala já, keď náhodou mám budu zahánět nějaký prišeráci. Hej, takže tak. Teď tady hodím jeden zásobník. Dík. A Desert Eagle si teda někam dám. Stačí teraz mi ten zásobník u sebe nějak, nebo musím to nějak nabíjet, nebo jak to funguje? No, ono to, keď máš ten zásobník při sebe, tak teraz ťukni pravým a on ti to nabije. Ťuknu pravým, aha, teď ano, jasné, a mám 7-7, jo. Shit, aha, a pravým hned vystřelím, levým musím nejdřív zaměřit a pak můžu pravým, jo. Tak ty by se zdivil, od čeho je ta díra ve zdi u nás, ve sklepě, to jsem byl já. Je? Tam ve sklepě někde, no, u toho. Ale tam nebude díra asi, ona to je, podle mě to nedělá díry. Tady jsem někde vystřelil. Robí. Ty střelíš do skla, tak to rozbije ho, alebo tak, takže... To jo, ale já jsem střelil někde nad tu knihovnu asi a nevidím tu nic. Do stěny. Dobroš, no. Takže? Mm-hmm. Tak nás překvap. Sekunda. OK, jsem tu. Jdeš od jednu vezičku teraz? Tady dobré. Jsou nějaké zbytky černé vlny. Kde? Tady, dole. No to nejsou zbytky, to jsou len také označenia moje. Aha. Takže. To jsou značky. Kam šel? Za obce máme. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Dobré. Nevím, počkej, ty za tě chodí urobit něco. Ty už tam dole, já tě hledám. No, co? Ty chod za tě urobiť jednu vecičku. Kraftí se takisto jako ta tvoje obrněná železná miska, ale tě misky dáš hore a dolů 6 železa. No, takže 3 dřevěné misky nahoru a 6 želez dolů, jo?
Podívám se, jestli tam... Misky už jsou nějaké hotové, nebo musím vyrobit? Jsou, takže musíš Vyrobit, dorobit. dobře. Je to jedno, z jakého dřeva asi. Z dřevěného dřeva. Misky. Tři. Dobře. Jo, to vyrobí čtyři rovnou, tak jo. Šest železa, no to bude ovšem horší, neboť v barelu je nula. Tak u mě je těž nula. U sebe mám dvě. Já tu teda skopem jeden kopec. Svojím exkavátorem by to bylo pětkrát rychlejší minimálně. To nejsou liště. Dobre, já tu dokovám ještě jednu stěnu a potom můžeš se o to postarať. Já ti ho hodím a starej se, já půjdu dělat misky. Alebo aj tak to jde. Stejně je to lepší, ty víš, co chceš skupnout, než navádět druhého. Pak zbourám zeď, která má zůstat stát. No tak nemá to zůstat žádná, no, lebo na otisku by nemalo být nič také. Fíha, to bude runway. No, hral jsem ti, že nie je veľmi nejaký veľmi dlhý. Kde si? Ja tam si. Na konci. Tak tady máš exkavátor, jo? Chceš ho? Můžeš hodit? Víš ten kopec ne? Vpravo, ne? Tak. Kopec vpravo, co je vpravo? Tam je, ne, vpravo toto. Je... To, toto, to. Tamto. To je vpravo, no. To je vlevo, ne? Teď. No, no to dobře. Je podle moje ruky vpravo. Jo, jo. Já mám ještě problém vždycky pravá leva, to bylo na vojně zážitek. Mně se to plete do dneška. Tak já jdu ty misky vyrobit. Pěkně rychlo to jde teraz. S tím je to pohoda, no. Takže jo, železo rozpustit tady v tom stroji. Možná dokonce je nějaké uvnitř, mi napadlo ještě, ne? Je tam aluminium nějaké, takže prý se to můžu. Není, je to prázdné. Dobře, tak jsem ho už vybral. Tak já, když už to tu mám, tak tam hodím i kopr, to už je jedno. Tam se může hodit všechno. Titan no, se tam taky může smrtit? Nevím. A nebo, no, kopr s týnem by asi se spojil, to jo. Tam je to v té knižce smelting, alebo jako se to, takže. No, ty slitiny šílené. Dobré, takže železo se topí. Teraz mám prý jistotu na město. Tady je připraveno, forma. Aha, tady je celý jeden iron blok. Ne, aluminium, aha, ten je vypuštěný, tak to bude to, co jsem myslel. Mhm. Já si jsem ho už vypustil, Linda. Ne, nebyl jsem si jistý, víš, takže on proto. Jo, jo. Tak, ještě to na těba čeká jeden strom, čo se sa chce zrůbať. Aha, hej, rekapitátorem. co to máme, aluminium, tak. Jak to vypadá, ještě furt se to taví. Pekná runway celkom, ale dost krátka je, no. Ako... Akože takto, krátka nie je veľmi, ale no, na pomery lietadlo je. No práve. No, už som pristával aj najkratších, ale už no. Už sa lietadlo trojníkem. Nebo Harrierom. To je B možnosť, ten. Nemám to taký mod. Nevieš, čo budeme robiť s hnedým farbivom? Na co by se hodilo, no? Na hnědovnu, no. Například. No to jo, právě, ale co pak s tím, nebo hnědý jíl? Smeltím, smeltím. Tak. Mičke, pozrím, čeho se stalo z toho robiť. Hnědá metalová platforma. Já nevím na čo. Nějaký ten klej. Metalová platforma, to staví, když přijede metalová kapela, ne? Na tom vystupují potom. Nevím. Píše mi tu, že brown platform, pomůčka metal. Nevím. Nějaká železná země. Brown platform. Potom je tu iron tank wall. Iron tank, no, že můžeš zafarbit.
Svoju, tuto. No, vieš, čo myslím. Vlnu? Nebo co? Blok ten, čo sa robí z neho nádoba veľká taká. Je to taká niečo, v podstate, že môžeš urobiť nádobu, keby sud na vodu, ale 10x10 blokov napríklad. Aha. Myslím, že taký velikánsky, tam ti vôjde milión takýto, alebo tak. Potom hnedá vlna, hnedé sklo, sklenený panel, hnedý. Aha, hnedý backpack, backpack sa z toho dá urobiť, to je také použiteľné a veľký backpack. Takže vyrobím vehicle crafting table. Mhm, jo? Potom sa dodajú, pozerám farby lampy. Flans mod. Vyrobený. Co s ním chceš hodit? Keramická farba. A, to je jedno, dobre. Niečo? Chceš hodit vehicle crafting table? Nemusíš. Počkej, pod za mnou. Takže my sme si už teraz naťažili to železo. Ja som medzi tým trošku postavil nejaké vecičky. Vidíte, už mám stack aj niečo voľný. Stacka 51. Takže tak, ešte ti vrátim exkavátor. Jo. Drakový. Tak, a to na to môžeš položiť. Vedľa. Co? Ten, jo, mm-hmm. Vedľa toho zeleného, ano. Ten... Mm-hmm. Ten virtual crafting table. Tak. A henkel. Mm. Máme veľa toho. Vrtule, kulomety. Tak. Takže budeme potrebovať vertuľu. Počkaj, ty budeš kraftiť zjavne a ja budem to tu nadávať. Ja neviem, ja nic neviem. Napíš si do toho vyhľadávania zavináč mod.fn. Zavináč mod.flan, nebo jak to je? Flan. Mám čisto flan. Flan, asi mám. Letadla vrtule a spolu. Tak a teraz tam by si mal nájsť, je tu na taký wooden propeller, tretí, ja tu mám tretí rád úplne vľavo. No. Tak teraz ten treba vycraftiť ten, to sa rovná iron plus sticky. No, to je ďalší iron, ktorý nebyl hlášen. No to som nevedel, že tak to bude, lebo... asi máme, ale pod tím je hned, že jde i ze dřeva. Mne to nabídlo dva recepty, že se dají... Dřevěné ty, tak aby ho zkusil ze dřeva. Ne? takhle, tak. No ale potřebuju crafting table nějaký. Máš při sebe, věc jsem ti hodil, ti je dřevěné velké, ne? Neopracované dřevo. Já jsem to vyházel, než jsem šel těžit. Jaj? Ale mám víš, dřevo, co, já si udělám crafting table obyčejný klidně, já mám zrovna. Já vyhodím hore po dřevo mezi tím. Aby jsme nemuseli se stále zdržovat, že půjdeme po jednom kusku dřeva stále hore dolů, hore dolů. Takže, tak, drevo, tu je drevo, zase tých 27, smali vtedy, tak už idem dolu, aby som ťa nepripúčil, len také info. Lebo raz som tu mal opravoval výťah a Šimon sa rozhodol, že pôjde dolu, no a ma to pripúčilo a som zobral, takže som si musel všetko robiť znovu. Našťastie ten krumpáč, hivý daty, ostal. Som z tej, som mal takú zlosť, že prečo som musel ísť dole, veď som ti vrhoval, že opravujem byťa. Tom, tom. Tak jo, mám vrtulu. Mhm. Ďalej budeme potrebovať, ja ti budem hovoriť čo? Akurát mi dochází místo zase v inventáři, abych potřeboval niekde se vysypat. Máme bednu tady. Dve lodičky urob. Lodičku, sorry. A daj ich zase do toho a dostaneš kokpit. Sedadlo také kokpitové. Takže normálně lodičku opravdu, jo? Nehledám nějakou speciální. Ne, aha. Lodičku. Klasickou lodičku a daj to ještě raz do craftingu, jako když robíš ten station. Hej, aha, wooden cockpit, jo. A dva, jo, potřebuju. V tom případě hod nějaké dřevo, prosím, ještě po mně. Jo, máš? Už to vidím. Ti už hodil, nebo mi asi musím, napadlo, že? Musím teda někde se... Vyložit. Vyjedu, jo. Které je patro třetí, ten... Naše 71. Sklad, jo, 71. Když tak můžeš kraftit asi dál. Mhm. Nenělám drevo, víš? Někde, aha. A všetko jsem hodil u tebe, takže. Tam to vyhážu. Budem potřebovat ty, ježíš, cobblestony, nebo se jich všech zbavím? Prej, jsem si nechaj nějaký 10. Takže tak, a tady to vyhážu aspoň
To odložím do crafting table. To je výhoda, že to z něho nevypadá teda. Aspoň, že tak. Tak, tak a... Tak, a Tak. Ináč, tým, že jsme... Počkej, pozerám, že máš jeden ten kokpit. Len. Hej. V inventári. Jednu misku, čipsy nějaké. 42 trčiek, 11 dirtu. Takže vyrábím druhý kokpit? Tým, že som majiteľom servera, tak mám prístup na jeden príkaz, že sa ti môžem pozrieť do inventu. Hej. Ešte jeden kokpit, alebo jo, ti dám teda? Niečo pohodiť. Dvakrát budem potrebovať. Tým, že robíme lietadielko pre dvoch. Jo, tak tým máme. Budem potrebovať dvakrát. Teraz dvakrát pneumatiku. Sa rovná 4 kože. Small wheel. Asi nie. Zase dřeva tady. 4 kože alebo drevo, no. Dáme dřevo. Niektoré veci majú tak dva recepty, napríklad je tu aj taký guľomet, ten sa robí zo stonu, v podstate on čisto. Alebo druhý sa robí z džungľových listov, čo je dosť smiešné, ale... A je to kvôli jednému kol? Modu, že v podstate majú rovnaké idečky a ten fuent nahradil, vieš, takže... Aha. To je ako keby sme robili stoličku na miesto kokpitu, vieš, alebo tak. Kolik tých kol? 3. Tak to budú musieť byť dřevo ešte. Máš stringy? Ne. Dobre, ja mám pri sebe dva, presne. Co málo kedy stáva. Tak, no, tři kola sú. Dobre. Ďalej budeme potrebovať zadné to. Čudo, wooden tail. Ploutec, no, to sa robí také tečko z dreva. Ja to hľadám. Buď také tečko z dreva, alebo štý. Ale dobre, hľadám tečko z dreva. Alebo štyri dreva jo, a jeden stick. Tail, wooden tail, jeden. Jeden. Nebudeme mať dva chvosty na lietadle. No. Vyzeralo trošku divne. Tak a teraz dvakrát krídla. Wooden cockpit. Zdraví. Tam je jedna možnosť, že urobíš dve čestky a oko obložíš, čo je taká dosť nevýhodná. A potom, že ešte je tam jedna možnosť, že dáš tri dreva hore dolu a medzi to dva styky vedľa seba. Takže jak to druhé? Tři dřeva nahoru? Mhm. To je ta posledně originál. No. Originál crafting. A styky tři dřeva hore, tři dřeva dolů a naľavo aj napravo styky. Mezi to. Asi to chápu. Já jsem dělal blbě. Dvakrát. Tři dřeva a dva styky. Jo. Jo, dvouplošníkové křídlo. A dvakrát, jo? A budeme potřebovat trošku širšie, takže se to spojíme. Dvakrát máme. Tak a teraz kamenné s cobblestoneové tečko. OK. Nosenieš V8 engine. Alebo sa je skúšnosti crafti s pistonou a neviem čoho všetkého, ale... Ale díky souhře modu. No. Takže V8 engine máme, no. 8 válců do V, uspořádaných to znamená. Ups, hodíš mi prosím tě jeden string? Tak aj ty součástky by som potreboval. Mám zrovna čaj, nemůžu mluvit. Tak, no. Počkej, já si to musím naházet do dolného inventára, lebo mi to potom nevezme. Tak. Krás. A máme lietadielko. Máme naše lietadlo. Ešte dostávam ten runway, alebo asi sa nepohneme. Sú dva zombovia, pozerám, hneď blízko. Aha. Tak stavie, keď chceš, môžeš o nich postarať. Hej. Mohol bych i Desert Eaglem, ale použiju svůj rapír. Môžeš ukázať toho Desert Eagla? Tady to jo, než sa na něj stupnú. To máš za to, kámo. Ja som si teraz prebil, alebo už mi došli náboje. Ja som si ešte predtým vycraftil jeden zásobník, že to funguje, alebo tak, na skúšku. Jo, ešte jde tady niekto. Ja so šipom. Historické a moderní se potkávají.
všechny. A ještě jeden jde vpravo, na těba. Hej. Takuj, runwayuj. Tak já možná pozerám náš runway trošku predoužit, nebo ještě mi zostala nějaká vlna naviac. Další tři jdou zombíci, pozor, ale vyřeším je. No, počítal jsem se jeden z tak viací, takže máme dlouhší runway. Či vlastně já jsem to počítal trošku viací, aha. Dobré, nevyšlo. To počítal o trošku viac, že? Jsou oni jdou za vesničenama, oni vůbec mě neměli zájem. Je! Jsem se jako... Další? No vidíš. Jeden bok vedle mě stal zombík. No vidíš. To byl šok. Fíha, bude runway přes průrvu. No, bude efektní, když ti nevíde start, tak skončíš dole. Chceš si zaradit ty, alebo budem já šoferovat? Řiď ty zatím. Mm-hmm. To se musí vysvětlit všechno. V noci to nebude právě nejlepší nápad jíst. Aha, se vyspíme. Všechno nápad by to ani nebylo, lebo hore na nás jedině, co může nás také postihnout, je, že nás chytí nějaký tento. Jsou len dvě možnosti, buď za A Batman, alebo za B nějaký. Fakt no, Batman tu je? Nějaké modu nebo jako co? Ne, to smějem, že se nepůjčím. Nějaký vlkodlak, alebo vietajúci, či čo. Alebo narazíme do nějakého vtáka, případně něco rozsekáme tam hore. Za tebou a už si mu utek. Uh-huh. Můžeš se o něho postarať, hej, ale... Hej, jdu za něj. Už se na to hrobí. A ještě je tu creeper za rohem. Tak a ještě musíme vycraftit fuel. Zrovna 4 uhlia a jeden iron. Koho vycraftit? Máš jeden iron? Iron nemám. Žádný? Ne. Mohl, asi zůstal jeden někde ve stolíku nahoře teoreticky, tam nějaké byly navíc. Kdo tam, jestli... Tak pozriem. Jdeš tam ty? Jo, ty jsi jo, tady. Jo, super, dva irony. Jo. Ale to jsou všechny, asi víc už jich nebude. Craftím ještě jeden fuel, máme uhlí dost. Tady jsou neotvíratelné bedny, nebo mi blbne server? Aha, blbne server. To skôr tvoj pingov, já teda tak počujem trošku okresaně. Jo. Asi ti internet trošku nestíhá. Nevím. Dobre, tak já jsem tam položil lietadielko. Počkaj, ještě se pozriem, dobre, 600 metrov tam aniel. Taký problém to zase nebude. 600 metrov to prejdeme raz, dva. Ještě aj v dnešnom diele. Fíha. Dřevěný dvouplošník. Řítí se tam zombík. Takže letíme? Mhm. Ku jednému vecičku. Jednej vecičke. Som našel. Dobre, natankoval som. Nadrž má 24 litrov. Mhm. A ten fuelcan dokáže mať 1000 litrov, že sa to nie je do hlavy, ale dobre. Už to vzumí. Má to bugy, tak to děláte, co když jsem dělal já, že se pořád vracíš na runway, jakoby. Blikáš zpátky na runway. A jo, ani to, keď sa označíte ten čak, tak to prostě. Musím vlastně už udělat. Ještě 450. Červené stromy, co to je tady? Mhm. Teraz pojíme nějakých 200-300 bloků, co to bude. Zajímavé, čo? Ale dřevné letadlo, tak ještě tak to bude plavat na hladě. Podobně se. Trošku už klesám. Tady vstupy. No a už jsme tu na tomto ostrovčku. Ostrovček. A už začínám zpomalovat, narovnal jsem si to půjde. Plochu na pristávání jsem si takovou učil dobu. Takže ty potřebuješ runway, dá se přistát i... Na písku, na pěsku. Jo, ale na rozpěr. Tak. Co
jsem to, jo, jsem si přepnul pohled, tak, nice. A jsme tu. 550 bylo. Kde tu? To je nějaká special vesnice? Mhm. Jsem byl minule na prieskume, tak to jsem našel, jo. No. Taká druhá jedinka. A našel jsem tu aj ten pattern domček. Jo, že tam je výbava. Mhm. Mhm. A je to pattern česka. A je to field gold pattern, ten se běžně nedá vycraftit, víš o tom? Fíha. Jaký? Field... Full guard. Full guard. Aha. A jako se to čítá. Full guard. Mhm, je to taky. Pattern chest. Pattern ne. A tu villager, který chce. Jo. Které si vezmeme asi, to jim tu nenecháme. Aspoň co půjde. Zrám si tu nějaký villagery a. Toho chcem. Wow, 15 pistolnou, sticky pistolnou za dvakrát zlatý odbery baš. Alebo 17 pork chopov za jeden emerald, nemáš? Nemám. Škoda. Když máme emerald, tak já si kupu. Já si sebou své cenosti pro lety nad mořem neberu. Raději. Pork chopy. All sense, aha, ropné to je psi jako, trošku máme naseknutý tom ropnými škvrnami, jo. Co máme, seknutý? Nebo co? Naseknutý? Že mají tu naseknutý dom s ropnými škvrnami. Aha. Můžeš se i pozrieť. Tady taky? Víš. Jaj. Jaj. Až tak, a to je no další, další teda ten. No. Jo. No. Pěkně. Cactus pickaxe head. Zobral jsi ten field guard pattern? Ne, nebral jsem žádný pattern, já jsem myslel, že ho vezmeš ty právě. Ber, tak vezmeme nějaké patterny. Já už mám plno teď, už jsem pobral číslo. Patterny jsou v klidu, já jsem, ty se dají, že jo, já jsem myslím vykraftil už, ne, nevykraftil jsem ještě všechny, co tam byly, 24 všech. Maximálně ten, co nejde vem třeba, ale ty ostatní, že jo, to je jenom dřevo, to se vykraftí snadno asi. Tak tento by se nám hodil potom, taký pattern, čo nemáme. Tak, dobře, tak všetky bychom si už mohli vyrobit. Zobral jsem na panvicu, tu jsem si chcel urobiť ještě, sranda je s ňou. Nějakou příšerák buchem po hlave. A potom ještě, no, to druhé. Dobře, tak můžeme jít naspět zatím. Tady jsou nějaké kaktusy, asi. Tyný kaktus. Tak já ho vezmu, ten ještě nemáme asi. Nevezmu. Ten se vydá vysmotovat na... Asi nevezmu, protože z něj nic nepadá, když se k tomu padá. Kde jsi jich našel? Aha, počkej. Jo, já mám tak plno, že nemůžu brát, ale stejně tu nemůžu, s nich nic není. Musíš něčím. Muškama? Mhm. Můžeš to pobrat? Já to nemůžu, já mám plno právě. Já jsem pozbíral části těch tools, parts. Já to vezmem a můžeme jíst. Zpět domů. Víte, to byl taky malý výlet, co pár bokou. Do pouštního městečka a tady je nějaký quicksand vlastně, to je ten mrchoš. Já do jednoho vlezu. Wow, wow. Stávám, kde se nedostaneš? Počkej, já tě portněm. Už ne, ani pomalu, když budu čekat. Fíha, tak to jsem chtěl demonstrovat. Až příliš. Tak zostaneš a zomřeš. Fíha. Potom, jako ne odhadu, ale se udusí v podstatě, když je osusně celého. No, když by to ale bylo hlubší než jedna kostka, musí být, ne? Tam být dvě kostky nad sebou a tak, jo. Což asi bylo, jo? Dvě, tři kostky většinou se generují nad sebou, takže... Víš, no je jedna, potom je druhá, no, to je přesně dva kostky. Jo. Tak bacha na ně. A z čeho to je vůbec? To je Biomes on Plenty. Co, co? No... Dá se s ním něco dělat? Dá se sbírat a něco z něho? No dajú sa s toho urobiť dobré pasty, napríklad na zombíko, keď pôjdu do domu nášho, tak sa tam utopia. Aha. Treba dávať bacha, nech sa tam neutopím ja. No. To hnedé je taky nejaká ropa, nebo tak něco? To je... Sečuj, jo, odpad. Sračky. No, niečo tak. Ale to jsou, alebo... Letadlo nevidím pořád.
No, jsem ho zobral, mám ho v ruce. Jo, tak. Tam ta A věc víš, to kamená je co? jsem zkoušel jeden randomný generátor, nechci Aha. urobit nám to v dome. Myslím, že zasadíš strom, hore dáš Jo, hlavu, hlavu, no. zaleješ vodou. Ať Hej. to vygeneruje nějaký randomný Jo, znám, no. domček, ale čo to má být. To mi urobilo. Hej. Takže startujeme tady. Vod, cať. Jo, máme 960 ještě. Připoutejte se do kuřte. Počkej, teraz keď zruším Skype, tak by som mal, keby že stačí živéčko, tak by som mohol hovoriť. Včko, podle mě to nic neukazuje. Já mám Včko předefinované, já si zase jenom. Tak stáč, či to ty máš? Nevím, o jak mě stáč, a víš, teraz jste na to. Víš, vždycky ale tam spavne mě. Toho ujál ti dávno. Vidím ujál, no. No, tak on je skoro tam spavne. Aha. Takže taky nějak 8x 8 kolem něho, nebo tak něco se hodí prostě. No, to je klasický spawner. Na sklo to mi se hodí, na prostě na šípy, co ty už máš na tom tisíce. Sklo to nějaký je lepší než zemlický. No, to je vezmě. Když občas pustí železo nebo něco, ale peníze možná. No, oni peníze pušají skoro vždy. Tak a teraz problém s pustáním, bo tu máme nějaký kopec. Musím jít na něho. Je to sranda, dneska. Vzhledem trošku na tam je to, víš, taky nebo. Máme to taky mod psaně, taky doplnou na to. Tam má větor. Jo, tady jsou nějaké vydávky. Tak a teraz musíme tu poklesnout. Vystupuje shiftem nebo tak něco. Ako z mainkartu. No a vůbec ničím zase. Zase mě to musíš rozbít letadlo. To je můj klasický problém. Už. A toto odsad to nemá čo robiť? Dirty Harry. Do you feel lucky punk? Takže tak to okay. Bylo lietadlo. Já myslím, že stačí. No. Nemáš-li něco rychlého ještě v zásobě, ale já myslím, že až už to má 40 minut, něco postříháme. Takže... Rátem z toho, takže 2-3 minutky jsem byl preč, takže pěkně dlouhý děl. Takže prostě jsme byli v jedinke a tak. Postavili jsme letadlo, runway, byli jsme v dědinke, hej, jo. Zapadl jsem do písku. Tak jo, takže se mějte. Opíchala za kaktusmi, dobré. Ahoj.